kdekoliv, kdy jsme přijeli s tímto autem, tak to budilo pozornost. Design je opravdu nadčasový, hodně připomíná některá auta. Jsem moc rád, že jsem zavítal do showroomu ve Frýdku Místku do společnosti Hyundai Elix Motors, která mě na víkend auto půjčila. S absolutně klidným srdcem můžu říct, že bych to auto doporučil komukoliv, který přemýšlí o elektromobilu. Toto neuvěřitelně krásné a skutečně pokročilé auto má futuristický design. Jehož model byl poprvé představen v roce 2019 na autosalonu ve Frankfurtu. Myslím si, že se opravdu povedl. To dokonale modelované povrchy tomu autu dávají futuristický vzhled a ten ještě více zdůrazňují přední a zadní světlomety. Koeficient odporu vzduchu patří těm úplně nejlepším ve své třídě. K mimořádnému pocitu toho prostorného interiéru napomáhá absolutně rovná podlaha, která vychází z té nové platformy, na které budou Ioniqy stavěny. Elektromobilu je dostatek místa nejen pro řidiče a spolujezdce, ale taky pro cestující vzadu a pro zavazadla. Vše je to umožněno mimo jiné taky tím maximálním rozvorem, který má rovné 3 metry. Objem zavazadlového prostoru je 527 litrů a je možné ho zvětšit sklopením zadních sedadel, pak tam vznikne prostor až 1600 litrů. Ioniq je technologicky velmi vyspělý a je skvělým propojením digitálních a analogových technologií. Modulární palubní deska je vybavena dvěma obrazovkami s infotainmentem a sdruženým přístrojem s high-tech vzhledem. Volič elektronicky řazené převodovky je otočný a je umístěn tady na sloupku řízení. A úroveň rekuperačního brzdění je možné snadno nastavit vlevo a vpravo pod volantem. V posuvném středovém panelu je umístěna nabíječka s chlazením pro nabíjení mobilních telefonů. Středová konzole je posuvná až o 140 mm. Já jsem si taky vyzkoušel unikátní možnost připojení spotřebičů do zásuvky pomocí redukce, která se zapojí do oboustranné redukce určené pro nabíjení auta a bez problému jsem pak rozjel třeba pilu nebo vrtačku nebo třeba fukár na listí. Mimo jiné ten konektor je i tady mezi sedadly. Kdybych to měl zhodnotit, je to tak, jak jsem kdysi říkal, u menšího auta druhé auto do rodiny, tohle je první auto do rodiny, krásný dojezd, excelentní maximální rychlost nabíjení, která je srovnatelná s Teslou, možnost nabíjení klidně i zdarma, Lidl ještě to pořád dělá, obrovský prostor, perfektní jízdní vlastnosti, na cestě to drží jak přibité. Opravdu to je jak žehlička, jak magnet. Obrovská akcelerace,
i v tom režimu eko, normálu a co teprve v tom sportu. Takže byste doporučil i tu slabší verzi 217? Rozhodně, já si myslím, že já úplně ta zadokolka absolutně stačí s tímhletím dojezdem a s touhletou baterkou úplně stačí. V podstatě všichni, co do toho sedli, tak byli z toho nadšení. A i soused, který měl zážitkovou jízdu ve Ferrari a v Lamborghini, tak říkal, to je lepší než dobré, a to je co říct. Tak. Takže Hyundai. Tak já vám moc děkuju. Jo, děkuju.